Krásný den, kamarádi. Dneska tady máme neděle. A co to znamená? Neděle většinou znamená to, že se budeme o něčem bavit, já budu odpočívat nebo se nebudu moc zejbat. Což dneska snad splním. A dnešní téma tady toho dílu, aby jsme viděli, o čem se budeme bavit, tak se pojďme pobavit o tom, proč já se většinou vyhejbám českým komunitám. Na internetu a tak jako vlastně úplně celkově. Řekneme si něco k těm komunitám. Jako já jsem zjistil, že hromada lidí, dejme tomu mladších i starších, tak když se o něco začnou zajímat, tak první věc, co udělají, že se najdou na Facebooku českou komunitu, tam se připojí a tam všechno řeší. Já jsem tohle udělal, dejme tomu třeba dvakrát. Ale stejně, když jsem potřeboval něco řešit nebo tak, tak jsem šel vlastně normálně na mezinárodní fórum. A to z toho důvodu, že tam ty lidi jsou prostě úplně jinde. Mentalita Čechů je fakt jako v tomhle tom bídná. A to prostě jako nechcete. Já se vždycky přesunout na Stalina. Máme se raz s Martinem, tak pokecáme, ukončíme tenhle ten týden. Měly by padat nějaký nesmysly z nebe. Nebo líte nějaký persejdy, takže uvidíme. Magická věc. Tak já jsem konečně doma, mám dostříhaný vlog, takže pojďme se pobavit o těch komunitách a proč se tam nějakým způsobem většinou neparticipuju. Je to víceméně z hrozně pár jednoduchých důvodů. Za prvé, co je prostě hlavní problém pro mě, tak je česká natura myšlenková nebo jako mentální. Nevím proč, ale prostě Češi často nechtějí radit, nechtějí sdělovat svoje zkušenosti. To je úplně to samé, jako když se někoho zeptáte, ježiš, to je dobrý jídlo, jak jsi to dělala, a dáš mi recept, on řekne, ne, to prostě rodinný recept, to ti nedám. Jo, tak kdyby ty lidi měli prostě nějakou restauraci, kde prostě točí na tom prostě miliony. Ne, když je to prostě úplně jako klasická normální věc, a myslím si, že celkově jako Češi vůbec nějakým způsobem nevěří v takový to sdílení prostě jak věcí, názorů, myšlenek, zkušeností a tak dál. A spíš si to každý jako nechává pro sebe a myslí si, že bude mít jako navrch, aby mohl získat víc, líp, mít to. To je prostě jako hrozně špatný. A to se prostě i v těch komunitách vždycky tohle to nějakým způsobem projeví. Další vlastnost Česí, že jsou hrozně škodoliví, tyjo. Jakože opravdu hrozně moc a bohužel často nejsou jenom škodoliví, ale jsou i tak jako ošklivě jedovatý na ty lidi a hrozně často vidíte, že na českých komunitách tak prostě hromada lidí prostě hrozně hejtuje nováčky a to jako není věc, že by to bylo jenom na těch českých komunitách, ale to taková devíza těch českých komunit, no. Takže já kdykoliv jsem se cokoliv snažil dohledávat nebo tak dál, tak jsem se většinou registroval na zahraničním fóru, vždycky jsem hledal na zahraničních stránkách, zahraničních chatech nebo vlastně nějakých Discord kanálech a tak dál, protože prostě ty český většinou byly fakt špatný. Jako, když se potom narazíte na nějakého Čecha, který třeba bydlí kolem vás a máte stejný zájmy prostě a tak dál, tak je to super. Ale je to spíš jako taková minoritnější část těch lidí, kteří tam jsou. Třeba jako já jsem se vlastně potkal s Honzou, tak to byl vlastně člověk, který kritizoval morální hledisko mýho lítajícího videa, ne jako FPV videa. A to bylo jako vtipný a nakonec jsme si šli nějak zalítat, sedli jsme si a prostě teďku lítáme častějc. On táhne mě, já táhnu jeho, nějakým způsobem se pořád hecujem a když jdeme lítat my, tak je to spíš takový jako social event, než že bychom lítali. Kolikrát nám to nelítá a prostě je nám fajn. Tím samozřejmě neříkám, že ty české komunity jsou úplně špatný. Já chápu, že hromada lidí, prostě, kteří žijou v Česku, tak mají problém s nějakým druhým jazykem. Ty starší se prostě anglicky neučili a nějakým způsobem se zapomněli to doučit, protože to asi jako není potřebný. Tak hrozně rádi jako ocení ty rady v češtině a tak dál. Ale věřte tomu, že pokud si myslíte, že některé ty české komunity jsou jako přívětivý,
tak fakt věřte tomu, že ve světě najdete mnohem, ale mnohem ještě přívětivější místa, než jsou tady ty. Takže tak, no. Si to pomaličku ukončíme, já jsem fakt unavený. Já jsem koukal, že to video, který vyjde dneska ráno snad, tak je neskutečně, ale neskutečně dlouhý. No prostě nevymysleli jsme to úplně a nechtěli jsme vybírat, koho budeme komentovat, jsme okomentovali radši všechny. Takže tak, no. Kamarádi, mějte se naprosto parádně. Já si chytím lepší světlo, sundám čepici a řeknu vám, mějte se krásně a uvidíme se zítra. Čus.